Ahoj a vítejte u, já se nebojím říct, posledního dílu ze hry Civilizace 5 za Siamskou říši. Proč říkám posledního, byť nejsme ani v moderní době, nejsme vůbec pokročilí, no, jde o to. Když dám pokračovat a vidíte ty armády, a jak tu vlastně všude jsme, ono, s tím Zulu tady je prostě těžká patová situace. My nejsme schopni dobít je, oni zas na druhou stranu nejsou schopni dobít nás. Furt se tak bijeme na jednom místě, na útočit na města je absolutní nesmysl. Ono už není ani kam se rozrůstat pořádně, protože prostě to místo už není. Nebo není, ono jako ještě by se našlo, ale já jsem se rozhodl tuhle sérii v tomhletom prostě ukončit. Říkám, je to z jednoduchého důvodu, prostě ta hra ustanula na mrtvém bodě. Co se sledovanosti týče, už ono, jako to nebylo nikdy nic extra. Nicméně ono, celkový problém je prostě v tom, že ono se v posledních pár dílů už nic neděje, jo. Ono je to furt s tím Zulu jedno na druhé, takže prostě tak, no, těch civilizací je tady poměrně dost furt. Ono se to nevymlatí, vemte si všeho všudy. Máme který tah? 270 a zanikly všeho všudy dvě civilizace, a to Inkové, myslím, a Portugalci, kteří se teda zanikli poměrně nedávno. Na druhém kontinentu nezanikl dokonce nikdo. Tady jsou tři národy. Jo, každý má jiné náboženství, všechno. A oni nejsou proti sobě, oni jsou všichni kamarádi. Tady jsme všichni z 2, 4, 6, 8 národů, které zbývají. Tu jsme všichni kamarádi. A všichni jdeme proti jednomu, proti Zulu. Že opravdu těžce patová situace, no. No a když víte těch Zulu, teď má během chvilky tři prdele armád. Do toho teď Říman s nimi uzavřel mír. Já vlastně, mi přijde navíc, že já jsem jediný z těchto národů, co jsme tady kolem Zulu, že jsem jediný, co něco dělá, jinak Zulu si dělá, co chce, že? To stavím na prvním místě. I když nestavím. No, to je jedno. Vy se léčte, vy máte za úkol hlídat tady na severu tyhle ty kopce. Tak vás vylepšíme na děla.
Uvidíme, možná to poslední díl nebude, uvidíme, co se v tomhle díle stane, ale pokud se nestane vůbec nic, tak spíš to ten poslední díl bude, protože... No by se dalo území zabírat tady na jihu, no jako, ale... To skoro vypadá, že tahle... Nevím, možná je něco ještě tady, protože tady by mohl být nějaký ostrov, ale zatím to vypadá na dva velké kontinenty, jako. Jenom dva velké kontinenty. To všechno bude stát peníze, což? Bude, no. Bajete. Co? Zcizil si mi technologii, parchante. Co by to chtěl sabonu? No, tu sípku asi určitě. My se tu postavili tedy, super. Napoleončtí vojáci už udělal. No, ale jak říkám, no. My jsme prakticky se všemi přátelé. Kromě toho Zulu. Jsme druzí v síle. Obávám se, že Korejce asi nedoženem. Ten jaksi měl úplně jiný start než my. Ten vyloženě jako ten měl luxusní start očividně. Korejce jsme ztratili deklaraci přátelství, jo? Zůzký zvěd. Kde už je Zulu, tam už moc toho nebude. Tohle je... no. Vy se přátelíte, vy taky, jasně. Jo. Tři národy z téhleté.
Tady jsou tři národy na tom kontinentu. Německo, Byzanc a Korea. A oni jsou všichni tři kamarádi prostě. Tady říkám, tohle to je prostě taková patová situace, že... Ale jako je to patová situace ve špatném smyslu, jo, ve finále, protože... Protože vlastně... Oni jsou všichni kamarádi, všichni jsou proti Zulu, ale jediný já proti tomu Zulu něco dělám. Všichni ostatní čekají, co já s tím Zulu vymyslím. To je ten problém, no. Tady už to nemusím prozkoumávat, tam prostě nic není. Ήκουσα σε πρέποντα Θεσσαλωτρίας ομιλίας. To půjde. Citrusu mám zatím dost, jestli se nepletu. Šaka a městský stát Riga, jo. Jo, on jediný jde prostě po těch městských státech. Jak tady panuje mír a harmonie na tomto kontinentu. No, ono by bylo ideální zautočit tady, že? Takže děla postavit sem, aby byli na dostřel. Tady mít pěchotu připravenou. Takže tady to uděláme jinak. Sem a vy půjdete pak na sever. Šestá legie. To bude lepší. Nevím, uvidíme. Zkusíme tu válku rozpoutat. Ještě. Německo a Švédsko, no. To je i historické. Ne, ty tu nejdeš. Tady budu hlídat. Jsme tu chtěli... Ono by to asi chtělo ještě jedný dělat, což... Máme tu osadníka. Jsem si ho dal stavět... Z toho důvodu, že ho chci poslat sem. Aby tady zabral tohle území. Škoda, že to město nejde postavit tady, no. Ty prosím tě začni stavět tady, k jednotka. Tak cesta. No, tady není nic jiného než led. Trošku mě udělí, že Švéd se taky nerozrůstá. Tady má přitom tadyk. Na téhle oaze postavit město, tak to má luxusní suroviny prostě. Švédský střelec z mušky, tady už někdo taky povýšil. No co pak ty míčku? Co chceš? Jo? No, další div. Co chceš? Jo. No nic. Čas skončil sdělání bububu, no bohužel mají teda první úder. Což je něco, co jsem úplně nechtěl, aby měli první úder, no.
Barbaři? To už jsem tež neviděl. Vy jste to schytali hodně. Říše je nespokojená, to mi vyhovuje. O tebe se nemusím bát, protože ty musíš útočit přes řeku. Se začni teda léčit. Vy tu stůjte na hlídce. Zkusíme dobít Nobambu. Případně i tady Kusko. Kusco. Cusco. Nevím, jak se to čte. Co tady? Hradby. Pojď na bohatství. Moment, jak on to má. Chce někdo obchodní cestu? Ne. Ura. Nechce. Kábul taky ne. Oni jsou spojenci se Švédy, jo? Buenos Aires a Ur. A co je Revan? Darovat zlato. Pojistíme si je na chvilku jako spojence. Proč ne? Ale ta povede teda do... Z kterého bude nejvíc? Nejvíce bude z Curychu. Tak do Curychu. Možná, že to nakonec, uvidíme, jak se povede, a možná, že to nakonec poslední díl nebude. No se uvidí. Tam něco dupalo. Vyjdete přes řeku, ale. To je celkem šílené. Ano, zase bugnutá animace, proč ne? Jasně, že jde po dělech, není blbej. Ten jeden z vosky se stáhl. Dotyku vše potřeboval tedy, aby útočili na město. Tak tyhle ty dorazit, prosím. Palte. Vy se léčte furt, výborně. Nech se těhle zulu potřeba zbavit. A to je jakože hodně rychle. Tuhle pozici nemůžu opustit, protože odsud by mohly jít jednotky.
Moment, zlepšuje bojovou efektivitu. Lol. Proti tomuhle drtivé, proti tomuhle těsné, jo. Jsem si ani nevšiml, že on v tom Nobambě, že vybudoval sakra hradby. To tež přidává efektivitu, že? On mi půjde bez tak zase po těch dělech, ale. Nebo jenom se ztrácím vliv, nevadí. Aj, parchante. Půjdem pryč. Vy co budete mi tedy dostřel? Můžete začít po nich. To jako kolik jich ten jeden zulský stihl. Ještě toho jednoho bych prosil. Ne? Neby nebylo věci si udělat ještě jedny vojáky nějaké, ale jaké? Pikený střelce z mušket? Že bychom udělali ještě jedny střelce? Asi jo, těch mušket by to chtělo asi víc. Než troje. Tady pak postavíme cestu, která povede pak, no ta bude moc vést právě, že i tu na sever. Teď to opět chytaj děla, že jo, jak jinak. Já už jsou na tom bídně. Já se potřebuji zbavit těch vojáků tady. Dobré je, že na ně můžou střílet teďka dvoje kuše už. Výzkum. Co můžeme vyzkoumat ještě? Kopíníky na koních, aha. To se specializuje proti kavalérii, no. My můžeme vylepšit, takže pak přepluješ sem a vylepšíš toto. Palte. Prosím, palte. Je na město. Riskantní útok, jo. Nerad vidím. Speciálně, když vidím, co se tu blíží.
Jo, vy nemůžete, aha. Chybí 4 zkušenosti do další úrovně. Ježíš, tu je tady tohle město vlastně, takže tihle, tahle devata, ta, nebo jedenácta teďka to schytat, jo. Od těch i od těch, to bude super, no. Super, děla žijou, sice tak, tak, ale žijou. Tohle Nomambu musím teďka dobít, protože jinak to bude průšvih. Máte povýšení. Co máte? Počkej, máte výcvik, kryt. Takže vy takto. Vy povýšení teda nemáte, bohužel. Tak jo. Nobamba padla. Ne, že bych si stěžoval, jaká to je legie teďka, ale tady jsem viděl devata. Nahrada za první. Vy se vraťte. No to je, pečka, to je legie 11. 5. No. Měla být 12., jestli se nepletu. Ta legie. Jo, ale mohl bych tam dát tečku. Tak to. Ty můžeš začít odplouvat, protože tam pošleme lepší loď. Tady budeme potřebovat teda natáhnout dělňajze. Další teda bych se zaměřil nejspíš tady na... To kusko se bude blbě dobývat, jo. Jednak já stejně potřebuji pro si jednotky vyléčit. Tak Kvadukuza nevypadá blbě. Umgun, gun, dlo, blbá, ježiš, to je jazyk kolem. Ten bohužel, ten má hradby a je silný, ale tady toto nevypadá blbě, to nemá hradby. Nebo aspoň se tak tváří. Soudní dvůr. Výstup do města. To pak chceš za to, za...
Denna uppgörelse kan gagna både mitt och ert folk. Mm. Přidej zlato. Železo nepotřebuju. Would you be interested in a trade agreement with England? Es wäre in eurem Interesse. Problém je, že jakmile skoncujeme se Zulu. A do hajzlu. Jakmile skoncujeme se Zulu, oni se vrhnou na nás, jenže toto je ty vogo teďka větší průšvih. Just ne. Hlásíme, objevila se tu armáda. Vy se léčit. Vy okamžitě palte. Sloncem. Ty sem. Léčit. Léčit. Ty město. Vypalte. Palte. Oha, tu je trebuchet. Ten trebuchet by mohl být ještě problém a tihle kušníci taky. Hele, léčit. Cože? Proč hladový? No, chtěl by to tu farmy asi postavit nějakou, co? Hm. Tak jsme měli toto. Takhle, trebuchet nám je nedostřeji. Pokud bude chtít útočit, musí se pohnout. Jo, ty jdeš do města rovnou, jo. Výborně, pohnul se, to jsem chtěl vidět. A mě to nevadí, že se pohnul. A opak. To uvítám, tady jsme se vylepšili. Jak můžou střílet, když nebyli rozložení? Vystapali nemůžu. Zlikvidovat ty kuše? Zlikvidovat by nebylo od věci. Problém je, že se s tou jednotkou dostanu moc blízko města. A to já nechci. Tady nemáme nic na jídlo už? Ne, to nic na jídlo není.
Tady bych to chtěl v Lisabonu. Asi svatyni. Ježiš, tady nad náma zase dupou sloni, koukám. Nebo spíš poslouchám. Nic nedělej, prosím tě. Ty se vracej. Aspoň, že ta karavela má, fregata teda má větší do, jako, další větší rozsah. V Kvalonze jsou kuše, to není dobrý. Jako jo, dobili jsme Nobambu, ovšem teď se můžeme převážně bránit, protože na další útok já nemám sílu, že? Jednak děla jsou rozstupována. A Ičko není blbý a ví, na co se má zaměřit. No a tahle válka by se mohla vléct ještě ty oko hodně dlouho. Já jsem nedal další tah. Jsem myslel, že jsem dal další tah právě. Hezky, že ta armáda, co se přihnula tu ze severu, se stáhla po jednom úderu. Kdy vlastně tady od třech kušníků tahle jednotka skytala. Co chceš? Dohoda o příměří, uzavřít mír. Nabízíš mi kusco? Nebo cusco? Kusko? Hele, tohle je mír, který já beru. Zakoření, beru. Anektovat. A my jsme získali rozsáhlé území, koukám. Tady dáme soudní dvůr teda. Tady nemůžu soudní dvůr. Budovy. Jo, to už soudní dvůr je, aha. Beru. No, tam musí každopádně někdo do posádky. Jejka, co to je? Pochod. Pochod, to není špatné. Jako nemám sice žádnou přesnost, ale léčí, když nevykonávají žádnou, nezní blbě. Počkat, mír. S Šakou jsme uzavřeli mír, jasně. Já ale nebudu blbej, ale já tohohle míru musím využít. Hele, ono se to možná pohlo něco zase. Já jsem to chtěl, zrovna když jsem to chtěl ukončit, tak se to pohlo poměrně zajímavým směrem. Počkat. Farmu. Já mám tady dělníky. Ne, čtvery, tu mám ještě jedny. No, sedník by trval dlouho. Jako, já myslím, že tenhle díl, víc jsem ho chtěl udělat poslední, tak se poměrně povedl. A já myslím teda, že své předchozí rozhodnutí o tom, že bude poslední, ruším.
Já teda vás začnu posouvat ty jednotky, byť teda máme dlouhou hranici teď. To je průser. To je průšvih z toho důvodu, že... Jo, on má teda sever. Ztrácí vliv tady na jihu, což je super. Jo, tady mi jde další jednotka, což se hodí. Vy se budete taky muset posunout. Tady už nejste k ničemu. Jako mým dalším cílem je určitě Kvadukuza. Ta je mým dalším cílem, protože tady na severu jsou dvě silná města. Porto je Porto, jako to je ubohé městečko. Tohle město je založeno, já bych řekl, na blbém místě. Tady neměl být přístav, to měl založit ideálně tady v té oáze, nebo tady. Portugalec, ale tak chtěl to přístav, no i když ten přístav není zase tak blbej. Ono jak se to, 1, 2, 3, no, není to blbý, ono jak se to rozšíří, to by nebylo špatný. V každém případě, já jsem říkal, že tohle je poslední díl. Není. Tohle mě nakoplo, takže já se zatím s váma loučím. Doufám, že jste si video užili, no a my se společně uvidíme u nějakého dalšího videa. Takže zatím, čau.